Takže čus lidi, já jsem Goblin a tohle je můj druhý díl ze hry Minecraft. Můžete vidět, že tady mám skoro domeček. A prosím vás, neříkejte mi, že jsem to dělal v kreativu, já to opravdu nedělal v kreativu. Já jsem to natáčel, jenže mě se nějak v půlce vyplo to natáčení, takže jsem to video musel vymazat a teď budu natáčet znova. No, hlavní je, že barák není postavený celý, protože kdyby byl postavený celý, tak to byste mi už nevěřili, protože to bych ani za jeden díl možná nestihl. Tak můžete vidět, že tady jsem pozbíral pár věcí z toho nepovedeného dílu a že mám už konečně i tu postel. Začaly se tady hodně spawnovat ovce. Tak, já si teď vemu zpátky moje věci, které budu potřebovat. A taky budu muset něco vykraftit. Takže dřevo. Já mám 2 postele. Ne, jednu jsem tam vrátil. Tak, beru postel zároveň. A vlnu tu teda ne. A beru i nějaký víno pro případ. No ještě ho nemám opečený. Tak, ještě kručík přišel. Tak, a co vlastně dneska chci dělat? Dneska já půjdu vlastně něco natěžit kvůli tomu, že potřebuju už nějaký teorečka a taky kvůli tomu, že potřebuju nějak zastavit můj dům. Tak. A tady mám poblíž hned několik jeskyní, tak jdu do té nejbližší. Kdybych tam tak něco viděl. Když já vlastně můžu udělat jednu věc, já můžu jít do village a tam ukrást torčky. Hele, prase, to se bude hodit. Pojď sem, šmejde. Šmejde, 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 šmejde. Tak. Další prasátko. Pojď sem. Tak, už jsme u village a jde se čorovat. Jen mě vědě, já už jdu chránit svoji farmu. Co mi takhle zavíráte před nosem? Hovara. Tak, tam v domečkách, takže to pro jistotu už vím. A tady to je ten domeček z prvního dílu, ne? Jo, to je domeček z prvního dílu. Ach jo, to byl dobrý díl. Začátky jsou vždycky nejvtipnější, až už je to film, seriál, a nebo dokonce Let's Plays Minecraft Edition. Jako vážně, takhle žijí vesničané, že ani nedošáhnou na dveře. Tady zrovna v takovém baráku bych to čekal. Jo, je tu. Čorujeme torčky. My jsme totiž zlí. What the hell? Hele, kuřátko. To je nejlehčí k zabití, protože na něho stačí jenom 1 rána. Řekni. A nezdrhej přede mnou, vždyť já jsem hodnej. Pojď sem. Tak, mob, který umí přežít pád.
Myslím. Ne. Myslím si, že neumí. Tak. Je tady ještě nějaký dům. Tam těch nejsou, tam těch tam. Taky ne, ale vím, že to je i druhá village, která je tamhle. Takže já to teď střihnu a pozbírám všechny ty torčky. Tak jo, právě jsem vykradl ty torčky u jiné vesnice a našel jsem tady takhle tady a je to, do který já půjdu. A navíc jsem tady našel irony a uhlí, což je velká výhoda. A my jdeme craftit, protože já nemám věci na to, abych vykopal různý oréčka. Takže potřebujeme kobl.